No, nesnažte se ladit vaše audio. To jenom Battlefield 3 je natolik awesome, že ho obvyklé frekvenční rozsahy prostě nestíhají. Respektive od něj tuhle, jak se hezky česky říká, awesomovitost všichni čekali a teď, když ho máme z čerstva mezi sebou, se můžeme konečně podívat, jak se nám po rozporuplně přijímané betě vlastně vyvrbil. Vezmeme to od lesa a hlavně svědomím, že hru, na kterou se i u nás stojí fronty, není potřeba ani tak přibližovat fanouškům série, kteří už mají navíc jistě dohráno a v tuhle chvíli řádí na online bojištích, jako spíš nezaujatým hráčům, kteří se možná diví všemu tomu humbuku kolem. Battlefield je samozřejmě už od prvního dílu střívačka, která něco jako solo kampaň poznala až s odbočkami Bad Company. Ty ale potvrdili, že prodejnímu králi koridorových akcí, tedy sérii Call of Duty, roste výživná konkurence. No a třetí Battlefield jde do tohohle konkurenčního boje s plnou vervou a hlavně s kampaní, která útočí na první signální všech, kdo si na koridory potrpí. Autoři totiž moc dobře vědí, že konzumentům, kteří se ve hrách nějak zvlášť neorientují a tím pádem mají nároky na zábavu v celku skromné, stačí ukázat třeba tohle. Přesně takhle funguje videoherní pozlátko, jehož líbivá forma maskuje naprosto triviální obsah. Pro něj je příznačné, že třeba tu stíhačku v singlu vlastně vůbec neovládáte, jako by se autoři báli pustit vás z řetězu, což u tak luxusně zpracovaného herního prostředí zamrzí dvojnásob. Oproti Call of Duty je totiž právě forma někde docela jinde a tvůrci s ní navíc nakládají způsobem, který je méně prvoplánový, než by se mohlo zdát. Samotné zpracování vyniká především ve 3 bodech. V použití světla a světelných zdrojů, v animacích vojáků, ale také v ozvučení, které je jedním slovem fenomenální. Pokud jste zažili tu slávu, se kterou kdysi nastoupilo audiorozhraní EAX, tak nový Battlefield dokáže vyvolat podobný úžas. Zvuky tu realisticky rezonují a hlavně se skvěle doplňují s překvapivě a jde o překvapení velice příjemné, uměřeným hudebním doprovodem. Stejně jako hudba neždíme drama skrze laciné orchestrální burácení, taky samotný děj obsahuje minimum momentů, kde by tvůrci vyloženě tlačili na pilu. O to větší škoda je, že rámcově scénář zcela a do puntíku kopíruje schémata vytěžená oběma díly Modern Warfare. Nechybí atomové zbraně ani tajemný protivník s nepostradatelným přízvukem, no a hlavně v čase rozkutálené vyprávění. Dokonce stejně jako v Black Ops ho drží pohromadě výslech hlavního hrdiny, ale musí se nechat, že ten aspoň scénaristé pojali sympaticky civilně a dialogy stojí za to si poslechnout. Initially, our role was to do BDA after airstrikes in the northern quarter of Tehran. Battle damage assessment. Why were you doing that? It was procedure. We were looking for a high-value target Fast Air was supposed to hit. So far as I can tell, you don't have a great history of following procedure. Tell me about your interaction with Lieutenant Colby Hawkins. She was an F-18 pilot? She? Don't know her. As you went in, she took part in an airstrike on Al-Bashir. Ona vůbec celá kampaň působí dojmem relativně slušně napsaného thrilleru, který někdo mermomocí narouboval na bezostyšnou kopírku Call of Duty a je vyloženě na potvoru, že to samé platí i o způsobu, jakým se kampaň hraje. Proto už raději pospíchejme k druhé rovině hry, díky které si od nás Battlefield odnáší takřka absolutorium.
Řeč je samozřejmě o multiplayeru, který jsme měli možnost vyzkoušet na serverech otevřených herním novinářům před vydáním hry. První do boje vyrazil náš recenzent Aleš Smutný, jehož záběry právě sledujete. Ani necelý týden intenzivního hraní pochopitelně neobsáhne všechny aspekty multiplayeru. A to už proto, že co si Aleš pochvaloval především, je rozmanitost jednotlivých režimů a orientace na týmovou hru. Prachobyčejný deathmatch funguje vyloženě jako rozcvička a seznámení hráče s chováním zbraní a dynamikou pohybu, která je mimochodem tak nějak hmotnější a působí, že neklušete s nějakým hadrovým panákem, ale se skutečným vojákem a ten s vybavením něco váží. S vybavením, respektive výzbrojí, pochopitelně souvisí povědomý systém tříd a odemykání bonusů. A co se režimů týče, tak hlavním tahákem je samozřejmě starý dobrý Conquest, který na rozlehlých a graficky velkolepých mapách nabízí přesně to, co od Battlefieldu čekáme, včetně nevyhnutelných bugů do začátku. Jejichž počet ale ani zdaleka nedosahuje zdánlivě katastrofických rozměrů, jak naznačovali veselá YouTube videa z bety. Postupné dolaďování online režimu zároveň podtrhuje skutečnost, že v tuhle chvíli můžeme soudit především potenciál celé hry. Ale Alešova zkušenost jasně ukazuje na laťku kvality nastavenou nekompromisně vysoko. Třetí Battlefield se suverénně vyšvihnul na krále mainstreamového hraní si na vojáčky a i bez podpory modifikací nabízí minimálně týdny virtuálního válčení, které se i díky solidně zpracovanému battlelogu jen tak neomrzí. V kampani pro jednoho hráče se sice jako klíště drží konkurenčních klišé, ale jinak se svému letitému rivalovi Call of Duty suverénně trhnul.